nákupní psychologie, tak to nebude o tom být co nejvíce virální, mít co největší dosahy, ale bude to opravdu o tom, abyste generovali ty objednávky. Další věc, kterou se tady naučíte, je odlišit vaši nabídku, váš produkt, ať už se jedná o fyzický produkt, službu nebo digitální produkt od konkurence. My všichni víme, že trh je poměrně přesycený. Skáčou na vás reklamy z každé strany a možná si kladete otázku, jestli je tady na trhu pro vás místo. Pokud se naučíte základní principy nákupní psychologie, tak se odlišíte a vaši klienti vás uvidí a budou od vás nakupovat. No a v neposlední řadě budete mít jasný plán, jak vést nového zákazníka od fáze zájmu ve chvíli, kdy vás objeví, až k fázi nákupu, tak, aby se nikde nezaseknul a skutečně ho to dovedlo až k té konečné objednávce. Všechno si to ukážeme velmi prakticky a srozumitelně. A ještě předtím, než se do toho pustíme, tak si ukážeme, že to know-how, které s vámi budu sdílet, fungovalo nejenom nám v rámci prodejní akademie, ale samozřejmě i desítkám a stovkám dnes už našich klientů. Zde máme Petru Jašovou, je to naše klientka, tady vidíte konkrétní výsledky. Znásobil se mi obrat po spolupráci s tebou, 280 klientek na čekací listině a 60 objednávek zaplacený. Krásné ráno, Teresko, tak včera skončil prodej krabiček, celková bilance 316 zaplacených objednávek. Takže za mě úplně wow, super, skvěle připravená kampaň. Takže když víte, co děláte, víte, jakým způsobem mluvit k těm svým potenciálním zákazníkům, tak se nemusíte obávat, že neprodáte, protože vždycky víte, jaké kroky následují. Takže tady máme příklad z pozice digitálních produktů a online kurzů. Když se přesuneme k fyzickým produktům, protože vím, že tady budou ti z vás, kteří si budete klást otázku, Terko, a co když mám fyzický produkt? Funguje to taky? No a výsledkem a důkazem je moje dlouholetá klientka Petra Součková, která podniká v oblasti kosmetiky. A tady vidíte, že za ten minulý rok jsme zdvojnásobili v podstatě ty její výsledky v rámci dosahu a zvýšili jsme obrat o celých 25%, což rozhodně není málo. Tady vidíte, že v jedné z našich společných kampaní jsme dokonce už téměř ani neměli co prodávat. No a v neposlední řadě klientka z řad služeb Míša Davidová, která nabírá klienty na individuální spolupráci, má největší obrat za posledních 15 let jejího podnikání. Takže vidíte, že všechno to, o čem se budeme bavit, skutečně funguje. A ještě předtím, než se pustíme do těch konkrétních 4 pilířů, bych se v krátkosti ráda představila. Moje jméno je Tereza Kasasová, jsem zakladatelka projektu Prodejní akademie. Mám 5 let zkušeností na sociálních sítích, to znamená, nejsem někdo, kdo přišel dnes a uvědomil si v uvozovkách, že rozumí sociálním sítím. Jsem někdo, kdo už opravdu na té scéně je delší dobu a ví, o čem mluví. Za tu dobu se nám podařilo vygenerovat obraty dnes už přes 33 milionů korun a získat přes více než 2000 platících klientů. Zároveň napříč různými účty na Instagramu i na Facebooku máme přes 60 000 sledujících, čili ta komunita naše se neustále zvyšuje. A teď aktuálně v tom našem největším projektu na vzdělávací platformě Prodejní akademie, kde učíme naše klienty prodávat, máme přes 450 aktivních členů. Tady vidíte naše výsledky za poslední měsíc, jenom v rámci jednoho našeho projektu, v rámci jednoho našeho produktu. Tohle nejsou celkové obraty za všechny naše produkty, ale pouze za jeden z nich. Vidíte, že je tady nějakých 928 000 v objednávkách z DPH za pouze 1 měsíc v roce, takže opravdu ty věci, které předávám, tak aplikuju nejenom u sebe, ale u svých klientů. Pokud se budete chtít podívat na to, jakou práci děláme i na jiných kanálech, tím se tady nechci zdržovat, tak nás můžete najít na Instagramu Prodeje dovednost anebo na YouTubeovém kanálu pod Prodejní akademií. Co bych ale taky ráda řekla, je to, že jsem se do tohohle stádia nedostala hned. Začínala jsem podnikat v roce 2020 jako coach v certifikovaném výcviku. Tady vidíte screenshot z mojí úplně první facebookové skupiny, kde bylo tenkrát 17 členů a z mého instagramového profilu, který jsem zakládala anonymně. Bála jsem se mluvit na kameru, bála jsem se vystupovat, nebyla jsem sebevědomá, ještě další 3 měsíce jsem mluvila na kameru pod hroznými filtry, abych nebyla autentická, bála jsem se vystupovat a nějakou dobu mi trvalo
se s telefonem v ruce vžít a přesto jsem věděla, že tohle je ta cesta. Celá ta moje cesta totiž začala v certifikovaném koučovacím výcviku. Mě bavilo koučovat, pokud tady mám někoho, kdo koučuje, můžete mi dát vědět do komentáře, jak to máte vy. Ta metoda mi přišla naprosto revoluční a viděla jsem, jaké obrovské změny můžu s klienty dělat. Zároveň jsem ale nebyla ochotná navolávat studené kontakty, volat lidem, aby se mnou nechali koučovat, i když mě vůbec neznali a neměli zájem o moje služby. Přišlo mi to, jako bych se vnucovala, jako kdybych prodávala hrnce v nějakém teleshoppingu a nebylo mi to vůbec příjemné. A tak jsem se rozhodla, že budu tvořit na sociální sítě. Viděla jsem, že to má potenciál. V tu dobu bylo koučů, kdybych spočítala na prstech jedné ruky, to je rok 2020 a postupně jsem si tu základnu budovala. A opět dnes, když se ohlédnu zpátky, tak se mi to podařilo, protože během 3 měsíců jsem zaplnila svoji koučovací praxi. Ale to, proč to dneska zmiňuji, je to, abyste si uvědomili, že pokud začnete dělat ty věci správně od začátku, tak nemusí trvat příliš dlouho, abyste ty výsledky měli. Jen spousta lidí se soustředí na ty špatné věci. No a úplně poslední věc, ještě než se pustíme k tomu prvnímu pilíři, je to, že bych ráda od vás v tuhle chvíli slyšela, co vlastně všechno v tuhle chvíli děláte proto, abyste prodávali víc. Pokud jste na tomhle webináři, tak pravděpodobně ty vaše prodeje nejsou úplně takové, jaké byste si představovali. Má to nějaký důvod. A já bych chtěla vědět, kolik těch věcí, které teď vyjmenuju, se vy jako ti tvůrci najdete. První je to, že pravidelně tvoříte obsah na sociální sítě. To znamená na LinkedIn, na Instagram, na Facebook. I když máte pocit, že to vlastně nedává žádný smysl, že to nemá žádnou hlavu a patu a pořádně ten váš obsah nikdo nevidí a nikdo na něj ani nereaguje. Následně vymýšlíte slevové akce, abyste nalákali zákazníky, ale místo těch prodejů spíš přichází jen další frustrace. Zkoušeli jste možná si nechat nastavit celý prodejní funnel anebo spouštět reklamní kampaně, na který jste vytvořili spoustu videí a bannerů. Možná jste si to nechali celý udělat od nějakého experta, ale ty peníze se vám zkrátka zpátky úplně nevrátily. No a v neposlední řadě možná natáčíte podcasty, dlouhoformátová videa, na YouTube děláte živá vysílání, ale reakce zkrátka ani ty objednávky nejsou úplně takové, jaké vy byste si představovali. Nebo posíláte e-maily s urgencí, snažíte se získat objednávky v rámci té vaší e-mailové databáze, ale místo toho, aby ty lidi objednávali, tak přichází téměř nulová reakce. A teď bych chtěla říct jednu velmi důležitou věc. Tyhle věci, které vy děláte, tohle není ten skutečný problém. Napište mi do komentáře, v kolika z těch bodů vy se vidíte a je úplně jedno, pokud se vidíte ve všech z nich, protože tyhle problémy, které si myslíte, že to jsou ty problémy, tak ve skutečnosti to jsou symptomy pouze jednoho jediného problému a tím je, že neznáte základní principy nákupní psychologie. Ten problém není to, že máte špatnou slevu, že máte špatný produkt, že máte špatný obor, ale že neznáte ty 4 pilíře, které my si tady prakticky dnes rozebereme, které si ukážeme a že nevíte, jak je propsat do vašeho obsahu tak, aby přilákal vaše platící zákazníky. Takže zapomeňte na to všechno, co jste dělali, zapomeňte na to všechno, co jste zkoušeli, protože dnes se budeme bavit jednoznačně o něčem, o čem jste ještě neslyšeli. A já se na to moc těším. Až si představíme v následujících minutách ty 4 pilíře, tak vaše příspěvky začnou přinášet nejenom objednávky, ale i samozřejmě ty reakce, které vy chcete. Budete prodávat i bez slev a nekonečných bonusů. Nebudete mít pocit, že na ty lidi tlačíte, že je tlačíte proti zdi a že je přesvědčujete o tom, že ten váš jediný produkt je ten nejlepší. Zároveň z náhodných objednávek, z objednávek, které nelze předvídat, uděláte stabilní prodeje, protože předvídatelnost je něco, co my v podnikání chceme. Chceme vědět, že se ten další měsíc na to svoje podnikání a na ty vaše prodeje můžete spolehnout. Kdyby ten dnešní webinář splnil z těchto 3 bodů jenom jeden, odpovězte si na otázku, jestli by vám stálo za toho dokoukat až do úplného konce.
Já myslím, že ano. Pokud by 90 minut ve vašem životě dokázalo změnit to, že každý příspěvek, který dáte na sociální sítě, má ty reakce, které chcete. Kdyby 90 minut ve vašem životě dokázalo způsobit to, že dokážete vytvářet obsah, který vám každý den přivádí nové platící zákazníky. Stálo by to za to? Většina lidí se soustředí na taktiky, místo toho, aby se soustředili na skutečnou strategii. Tady vidíte taktiky, sleva 50%, mám udělat karusel nebo příspěvek, mám ho zveřejňovat ráno nebo večer, co mám napsat do popisku, jaké hashtagy mám použít a všechny tyhle věci, co mám napsat do předmětu e-mailu. To jsou otázky, které plní 1% výsledku. To, na čem skutečně záleží a o čem se budeme bavit my dnes, je nákupní psychologie. Pojďme už teď k těm našim slíbeným 4 pilířům. Tyto 4 pilíře si představíme a ukážu vám to, ucelí vám to ten obrázek o tom, proč je nákupní psychologie. To je jediná odpověď, kterou vy potřebujete pro to, abyste prodávali vaše produkty. První pilíř je takzvaná 5stupňová filtrace cílovky. A ještě než začnu vysvětlovat, co to vlastně je a jak to aplikovat na váš biznis, tak mi pojďte odpovědět na jednoduchou otázku. Ta otázka zní, nakoupili byste od někoho, komu nevěříte? Jednoduchá otázka. Nakoupili byste od někoho, komu nevěříte? Napište do komentáře. Pravděpodobně ne. Je to logická odpověď. Proto, abyste od někoho nakoupili, musíte mu i věřit. To dává smysl. Ten problém, proč většina tvůrců neprodává, proč většina podnikatelů neprodává tak, jak si představuje, je ten, že jejich potenciální klienti jim dostatečně nevěří na to, aby od nich nakoupili. A teď si říkáte, dobře, Terko, to dává smysl. Jak to ale udělat? Ukážeme si to opět na jednoduchém případě. Kdybych já dnes přišla s nějakou bolestí, která me vystřeluje od prstů ruky až do ramene, a vůbec bych nevěděla, co to je, protože se mi to stalo poprvé. A vysvětlovala bych to své nejbližší osobě, že je mi to nepříjemné, že to bolí, že nevím, co to je, že nevím, co s tím. Určitě se vám něco takového stalo. A přišel by ke mně někdo cizí a řekl mi, aha, takže ty myslíš tu bolest, která začíná u prostředníčku, prostřeluje ti celým předloktím a následně ti to vystřeluje do ramene a zase se to ubírá zpátky. Je to taková tupá bolest, která ale neustupuje. Komu si myslíte, že bych v tu chvíli věřila víc? Ke komu bych měla větší důvěru, že mi přinese to řešení toho problému? Člověku, který je mi bližší, logicky, ho znám déle, ale vůbec nemá ponětí, o čem já mluvím, protože tu danou situaci nikdy nezažil a vlastně neví, co mi je, anebo někomu, kdo velmi dobře dokáže popsat symptomy toho problému a najednou já mám pocit, že on přesně ví, o čem mluvím. A přesně to je 5stupňová filtrace cílovky. 5stupňová filtrace cílovky je naše metoda, podle které my určíme vašeho ideálního klienta, podle které vy si definujete, kdo je váš ideální klient a budete tvořit takový obsah, takové e-maily, takové příspěvky, které tnou do živého. Nejenom ve smyslu bolesti, ale ve smyslu toho, co ten klient skutečně zažívá. Budete vašim potenciálním klientům blíže. Oni budou mít pocit, jako byste s nimi v podstatě bydleli, jako byste je znali roky. A to vám neskutečně urychlí cestu k nim jako k platícím zákazníkům. A teď si říkáte, Terko, to dává smysl, jak ta 5stupňová filtrace cílovky vlastně vypadá? Pojďme si to ukázat. První krok jsou demografické aspekty. To vás asi nepřekvapí, myslím si, že všichni, kdo jsme si někdy definovali takzvaného avatara, tak víme, že je potřeba vědět o našem klientovi nějaké základní demografické údaje, jeho věk, rodinnou situaci, příjem, případně i lokalitu. To ale není všechno. Tam většina lidí končí, my pokračujeme právě do té psychologické roviny. Další jsou behaviorální parametry, to znamená, kde tráví čas, co ta moje cílovka sleduje, jak se chová na sociálních sítích, kde nakupuje. Je na Seznamu, nebo na Google,
na YouTube, na Instagramu, na TikToku nebo na úplně jiné sociální síti, to je velmi důležité, protože já ty příspěvky, ten svůj obsah potřebuji dávat tam, kde to padá na úrodnou půdu. Nakonec, psychologické parametry, ty nejdůležitější parametry ze všech, to jsou takzvané nákupní vzorce. O těch se budeme bavit separátně v pilíři číslo 2. Jsou to hlavní motivace k nákupu všech lidí. To znamená skutečné důvody, proč my jako lidé děláme jakákoliv rozhodnutí, v tomto případě nákupní rozhodnutí. Toužený výsledek, po čem váš klient doopravdy touží, co chce změnit, co je výsledkem té transformace. No a v neposlední řadě taky aktuální situace toho vašeho klienta. To jsou ty symptomy, které jsem popisovala, když jsem mluvila o té ruce, která mě bolí. Pokud tohle dokážete dát dohromady, alespoň 4 z nich, máte solidní základ, protože v tu chvíli absolutně víte, ke komu mluvíte, máte nekonečnou inspiraci k obsahu, víte přesně, jak vaše příspěvky budou vypadat, najednou máte reakce od vašich sledujících typu, jak to víš? Tohle se mi přesně děje, ty se mnou bydlíš. Jak je to možné, že tohle víš? No a ve chvíli, kdy vás takhle vnímají, tak ta pravděpodobnost, že od vás nakoupí, je samozřejmě mnohonásobně větší. Protože generický obsah na sociální sítě tvoří všichni. Konkrétní málo kdo. A my si ukážeme ještě předtím, jak to může vypadat v praxi, když je to udělané správně. Tohle konkrétně je podnikatelka značky Desert Sage. Swim je to zahraniční podnikatelka, která šije plavky. A teď si říkáte, dobře, pokud šiju plavky, jakým způsobem se můžu odlišit od konkurence, když moje konkurence je obrovská. Představte si, že začnete podnikat v něčem, co dělá další miliarda lidí. A cílovka je právě odpověď na to, jak se efektivně odlišit. Protože pokud si všimnete správně, jak vypadají její plavky a co ona říká ve svých příspěvcích, tak vidíte, že její plavky, to jsou ty ve spod, které má oblečené, zakrývají větší část těla než ty běžné, které nakoupíte v obchodě. A přesně o tom je její filtrace cílovky a přesně o tom jsou její příspěvky. Když přečtu tady ten příspěvek, what I mean when I say I design full coverage pickings, to znamená, co tím myslím, když říkám, že šiju plavky, které maximálně zakrývají a ukazuje ten rozdíl mezi tím, co si koupíte v obchodě a mezi tím, co dostanete u ní. A jakým způsobem to souvisí s cílovkou? S cílovkou to souvisí tak, že její cílovka jsou mámy. Její cílovka jsou maminky, které nechtějí si oblékat plavky, ze kterých jim poleze všechno ven, jenom když se ohnou. Nechtějí plavky, jejich spodek vypadá jako dentální něť, když to řeknu úplně jednoduše. A jenom touhle jednoduchou message, jenom touhle jednoduchou změnou té cílovky, to znamená, neprodávám plavky všem, kterým se moje plavky líbí, ale prodávám plavky jednoznačnému segmentu, to znamená mámám, které ocení plavky, které kryjí co největší část toho těla a zároveň vypadají hezky, tak jenom tím ona se získala podíl na trhu, který by nikdy neměla možnost získat ve chvíli, kdyby prodávala plavky jenom na základě toho, že jsou hezké. Že jsou hezky střižené. Že mají skvělý materiál a hezkou barvu. Tím by se nikdy neodlišila od konkurence. Ve chvíli, kdy si udělala 5stupňovou filtraci cílovky a vybrala si segment té cílovky, která je reálná pro ní, tak se to celé změnilo a má obrovské úspěchy na sociálních sítích a samozřejmě i v těch objednávkách. My si to teď ještě, ten první pilíř, ukážeme na tom jednoduchém příkladu, jak je to špatně a jak je to dobře. Pokud se podíváme do fitness oboru, tak příklad špatně vyfiltrované cílovky je pomáhám lidem zhubnout a cítit se lépe. A věřte mi, když se podívám dnes, v tuhle chvíli na 99% fitness profilů na Instagramu budou říkat právě tohle. A to je ten důvod, proč je nikdo nevidí, proč nemají objednávky, protože říkají úplně to stejné jako všichni ostatní. Problém je ten, že tam nejsou demografické aspekty, že tam není žádný konkrétní problém, který má ta cílovka, že tam není ani náznak psychologického chování, kdo vlastně ten člověk je, co řeší, proč chce zhubnout, že tam není žádný výsledek. Naopak, když se podíváme na to, jak to může vypadat dobře,
Když je to stejný obor, ale přesně zacíleno, tak to může vypadat například takto. Pomáhám ženám 35+, které po porodu řeší hormonální výkyvy, únavu a přibírání. Mají málo času, zkoušely diety, ale nic dlouhodobě nefungovalo. Sledují Reels na Instagramu, hledají jednoduchá funkční řešení, chtějí zpět energii, sílu a kontrolu nad vlastním tělem. Jejich nákupní vzorec je sebepřijetí a růst a chtějí se cítit silné a dokonalé. Nákupní vzorce budeme probírat za chvilku. A tady vidíme, že už to je o dost konkrétnější a i když si sami sebe představíte, tak uvidíte, že máte mnohem větší inspiraci a kreativitu o tom, co vlastně budu tvořit, co budu říkat, co ti lidé zažívají, co zažívá ta moje cílovka, jak to můžu vyobrazit v tom obsahu tak, aby se s tím stotožnili a vůbec věděli, že jsou ti moji klienti. Totiž taková jedna zásadní pravda, kterou je potřeba akceptovat z pohledu nákupní psychologie, je ta, že většina vašich zákazníků ještě neví, že jsou vaši zákazníci. Vy jim to potřebujete říct. A tohle je skvělá cesta a skvělý start. No a my se teď podíváme, jak to může vypadat, když si definujete svoji cílovku, když přesně víte, komu prodáváte a jak se to může projevit na vašich výsledcích. Právě jedna ze členek prodejní akademie vám to ukáže. Díky prodejní akademii jsem naplnila stav svých individuálních konzultací během 2 dnů. Jsem nechtařka a momentálně hlavně mentorka pro nový beauty podnikatelky. Přidala jsem se do prodejní akademie vlastně úplně z jiného důvodu. Tehdy jsem dělala jenom kurzy na modeláž nechtů a potřebovala jsem po mateřský naplnit klientelu v salonu, což se mi podařilo vlastně během 3 měsíců. Z kurzu jsem ale pochopila, že ty holky vůbec nedokážou začít podnikat. Na základě toho jsem rozjela beauty mentoring pro nový podnikatelky a najednou to všechno začalo fungovat. Wow, bože, miluju prodejní akademii, je to to nejlepší, co mě mohlo vůbec v době podnikání potkat. A jestli se chceš pořádně rozjet, chceš to změnit, chceš se naučit prodávat, přidej se k nám do prodejní akademie. Takže tady vidíte příklad klientky, která má jasně definovanou cílovku, která je vyfiltrovaná na základě 5stupňové filtrace cílovky. Ona přesně ví, ke komu mluvit, na základě čeho ty příspěvky tvořit. Nejedná se o žádná virální videa, nejedná se o žádné 100 000 dosahy. Přesto se jí podařilo vyprodat kapacitu na individuální mentoring během několika dní. Teď se říkáte, Terko, to zní skvěle, ale je to opravdu tak jednoduché, co když to nedokážu sama vydefinovat? Co když budu mít nějaké pochyby? My jsme v prodejní akademii nastavili AI asistenta Nika, kterého jsme naprogramovali. Já jsem do něj nalila veškeré know-how, které v prodejní akademii ohledně cílovky máme. A ten vám je k dispozici právě proto, aby vám řekl, co vám ještě ve filtraci chybí, co přidat a odendat, co je relevantní, co není. Má veškeré know-how, které potřebuje a tady vidíte výsledky. Terko, já jsem v takovém šoku, všechno, co jsem aplikovala z prodejní akademie, je taková pecka, mě ti lidi píšou sami, já to nechápu, co se to děje, ono se to fakt děje. Takže ve chvíli, kdy budete mít k ruce i AI asistenta Nika, který má veškerý know-how, ví, co vám doplnit, ví, co vám bude ještě chybět a zároveň dostanete zpětnou vazbu ode mě ve facebookové skupině na to, jestli cílovku máte dobře vyfiltrovanou, tak máte jistotu, že to máte správně a můžete se posunout dál. Zároveň jedna z těch častých námitek, kterou slýcháme, je Terko, co se stane ve chvíli, kdy si vyberu určitý segment cílovky a nikdo mi nezbyde? Co když se mi sníží naopak prodeje? Co když ve chvíli, kdy si vyberu ten specifický segment, tak to pro mě bude znamenat pokles. A já bych chtěla říct, že tohle naprosto chápu. Já jsem měla podobný scénář, měla jsem podobnou pochybu, když jsem začínala v roce 2022 se zaobírat prodejem. Všude okolo mě byl energetický prodej. Všichni se zabývali jenom tím mindsetem, v podstatě jak přemýšlet nad penězi, nad prodejem. A já jsem věděla, že jsem orientovaná strategicky a nechtěla jsem se zabývat stejnými věcmi jako všichni ostatní. A ve chvíli, kdy jsem si vyfiltrovala cílovku a kdy jsem si vybrala takzvaný syndrom nedoceněného experta, což je zase moje 5stupňová filtrace cílovky, tak jsem věděla, že budu mluvit k lidem, kteří mají specifické problémy. Jsou to lidi, kteří dělají svoje podnikání poměrně dlouho, jsou to lidi, kteří mají reference, skvělé výsledky s klienty, mají kvalitní produkt, ale není to vidět na jejich prodejích. Jakoby mezi nimi a jejich potenciálními klienty byla jedna velká zeď. Ve chvíli, kdy mají prodávat offline, tak s tím nemají problém, ale v onlineu si neví vůbec rady. Ve chvíli, kdy jsem přivedla
tuhle myšlenku na světlo světa a začala jsem komunikovat jinak. Už nejenom k lidem, kteří neprodávají, ale specificky k tomuto segmentu, tak se mi obraty strojnásobily. Šli jsme z nějakých 200 000 na přes 500 000. Už to nikdy nebylo pod 500 000 měsíčně od té doby, co jsme začali mluvit k lidem z pozice syndromu nedoceněného experta. Protože to moje publikum se s tím mnohem lépe stotožnilo. Najednou věděli, že já jim rozumím, najednou chápali, že já znám ty jejich problémy, že přesně vím, co zažívají. A najednou paradoxně jsem mluvila k menší skupině lidí, ale prodávala jsem více. Takže pokud máte tuhle pochybu, já to naprosto chápu, je to v pořádku, ale věřte mi, ve chvíli, kdy si vyfiltrujete svoji cílovku, kdy uberete z toho koláče, budete mít větší obraty a prodeje. Paráda, dejte mi vědět, máme za sebou první pilíř ze 4, co vy na to, jaké máte poznatky, jestli vám to dává smysl, těším se na vaši zpětnou vazbu a teď se vrhneme rovnýma nohama do pilíře číslo 2, což jsou nákupní vzorce. Nákupní vzorce, ty už jste mohli vidět právě i součástí filtrace cílovky, je to jeden z těch základních pilířů, psychologické aspekty. A tenhle základní předmět vychází z toho, že 95 nákupních rozhodnutí probíhá v podvědomí. My se rozhodujeme podvědomě. To, že si říkáme, že ten náš produkt potřebujeme anebo chceme, je zkrátka jenom odůvodnění té naší logické mysli. My si to potřebujeme sami před sebou nějakým způsobem odůvodnit, že jsme to přeci potřebovali a že jsme to chtěli a že už se nám ta věc rozbila a že už jsme tam tu nosili dlouho a že už bychom si zasloužili něco nového. To je logika. Skutečně, kde to probíhá, je v tom podvědomí. A můžeme si to otestovat na takovém malém vzorku. Já se vás teď zeptám. Stalo se vám někdy, že jste pozorovali nákupní rozhodnutí někoho jiného ve vašem okolí? Někoho bližního, příbuzného, partnera a říkali jste si, Pane Bože, jak je možný, že tohle si může někdo koupit? Za to já bych ty peníze nikdy nedal. Napište mi do komentáře. Stalo se vám to někdy? My to zažíváme celý život. Já to vidím u partnera, ten si nakupuje kola. Já nesnáším kolo. Nedala bych za něj takové množství peněz. On to má ale jinak. Já zase investuju do jiných věcí než on. A to proto, že máme rozdílné nákupní vzorce. To proto, že ty věci, kterých si my sami vážíme, jsou rozdílné. A vychází to z naší povahy, z toho, co jsme zažili v dětství, z toho, jak se formoval ten filtr, kterým vidíme svět. A je velmi obtížné snažit se nám vnutit jinou pravdu. Je velmi obtížné mi prodat kolo. Je to velmi obtížná disciplína. A ten hlavní důvod, proč většina lidí neprodává, je to, že tohle ignorují a snaží se jít proti zdi. Snaží se těm lidem vnutit něco, co oni si nikdy nekoupí, o čem nikdy nebudou přesvědčení. Nákupní vzorce jsou tedy hlavní motivace toho, proč děláme nákupní rozhodnutí. To, že si u toho říkáme, že něco potřebujeme, zasloužíme, chceme, to je v pořádku, ve skutečnosti se ale to děje na podvědomé úrovni. Ve skutečnosti je to mnohem hlubší. A já jsem si tohle taky zažila na začátku, protože na začátku ten můj styl prodeje byl velmi povrchní. Nevěděla jsem, jak jít do hloubky, neustále jsem používala jenom různé slevy a deadliny a nakup teď a pak jsem se ptala sama sebe, proč ještě nekoupili. Nechápala jsem, že je to primárně o těch nákupních vzorcích, o té nákupní psychologii. Nákupní vzorce vycházejí z psychologických vzorců. Pro marketingové účely my používáme 5 z nich. Já vám je dnes v krátkosti představím, ukážeme si rozdíly mezi nimi a pak vám ukážu, jak jsou důležité, protože si ukážeme, že jeden a ten stejný produkt se dá prodávat 5 různými způsoby. A pokud víte, jaký nákupní vzorec má vaše komunita, vaši sledující, respektive ta vaše cílovka, tak se dokážete odlišit od konkurence, znásobíte svoje prodeje a najednou ty lidi budou mít pocit, že jim mluvíte z duše, že přesně víte, co oni chtějí. Prvním nákupním vzorcem
je bezpečí a důvěra. To je segment lidí, pro který ta největší hodnota v životě je ten bezpečný prostor, možnost se na někoho spolehnout a hlavně jistota. Jistota, že to zvládnu, záruka, jasné návody, pocit podpory. Dokážu předvídat, co se stane. Je tam ta jistota toho, jak to bude pokračovat. Nebudu na to sám a sama. Někdo mi pomůže. Nedostatek chaosu, rizika, žádná nejistota, to je to, k čemu oni přirozeně tíhnou. Tohle vám samozřejmě nikdo neřekne, když si bude koupit váš produkt. Nikdo vám neřekne, kupuju si váš produkt, protože se chci cítit jistě a protože na mě působíte transparentně a protože na mě působíte tak, že se na vás můžu spolehnout. Ale podvědomě tam ty vzorce hrají. A my si tady na webináři ještě zahrajeme takovou malou hru. Já vám tady představím těch 5 nákupních vzorců a chtěla bych, abyste si to vyzkoušeli i z pozice toho uživatele. Chtěla bych, abyste si sami definovali, jaký ten nákupní vzorec se vám nejvíce podobá. My jsme samozřejmě souhrou všech 5 vzorců a je to jenom o tom, který z těch nákupních vzorců u nás převažuje. Pro vás, jako pro prodejce, je důležitý si vybrat pouze jeden primární nákupní vzorec a k tomu komunikovat. Pokud se budete snažit komunikovat ke všem, vracíme se zase na začátek, nejedná se o filtrovanou 5stupňovou filtraci. Dnes se ale na to podíváme i z pozice uživatele, takže pokud je někdo bezpečí a důvěra, napište bezpečí a důvěra do komentáře. Pokud víte, že ve chvíli, kdy nakupujete produkt, musíte o něm vědět naprosto všechno. Musíte vědět, kdy to začíná, jak to bude vypadat, jakou budu mít podporu, kolik to bude stát, kdy se mi strhnou peníze, jak to bude pokračovat, je tam nějaká záruka vrácení peněz. A snažte se nazbírat co nejvíce důkazů o tom člověku, o tom produktu, než to nakoupíte. První nákupní vzorec. Druhý nákupní vzorec je spojení a komunita. Tohle je segment lidí, pro který největší hodnota v životě je tvořit něco společného. Mít pocit, že opravdu zapadnu mezi tu komunitu lidí, mezi kterou chci patřit. To znamená, že velmi pozitivně reagujete na sdílení zkušeností, autentické příběhy té skupiny. Zároveň je pro vás velmi důležitý ten pocit toho, že jste v tom společně, že jste v tom spolu, že v tom nejste sami. Primární důvod, proč si kupujete ten produkt, je, že se přidáváte do komunity, kde jsou lidi se stejnýma hodnotama. A co vás naopak odpuzuje, co na vás nefunguje, je chladná a neosobní komunikace. Takže pokud se někdo našel v nákupním vzorci spojení a komunita, napište do komentáře spojení a komunita. Zajímá mě to. Třetí nákupní vzorec, sebepřijetí a růst. Sebepřijetí a růst je nákupní vzorec, pro který největší hodnota v životě je se neustále posouvat, ale bez tlaku na výkon. Čili není to o nějakých materiálních vnějších validacích a cílech, ale je to o tom, že já se stávám každým dnem tou lepší verzí sama sebe. Je pro mě hodně důležité, aby na mě nikdo netlačil, je pro mě velmi důležité jít vlastním tempem a je pro mě velmi důležitý individuální přístup. Laskavý tón a lidskost. Malý a postupný pokrok. Čili pokud půjdete k fitness trenérovi, tak nepůjdete cvičit, protože chcete schodit 5 kilo, abyste mohli ukázat břišáky vašemu partnerovi, ale půjdete cvičit, protože chcete být lepší verzí sami sebe. Protože se chcete cítit líp ve svém těle. A to jsou velmi různé motivace. My si to ještě ukážeme, takže opět, pokud jste se poznali v sebepřijetí a růstu, poprosím vás, abyste napsali do komentáře sebepřijetí a růst. Předposlední nákupní vzorec je nezávadnost a klid. To je velmi specifický nákupní vzorec, který se zaměřuje na životní prostředí a zdraví mě a mých bližních. To znamená, že je to i velmi specifický segment produktů, který se na to zaměřuje. Hodně pro nás má samozřejmě potom tu výhodu přírodní složení, šetrnost k planetě, k životnímu prostředí, k našemu zdraví, čistota, transparentnost složení, původu. A naopak, co odpuzuje klienty v tomhle nákupním vzorci, je samozřejmě chemie, umělost, zbytečná zátěž té planety. Takže tam ty argumenty jsou velmi jednoznačné. Opět, pokud jste se v tom našli, že vybíráte produkty hlavně podle této psychologie, podle těchto souvislostí, tak napište do komentáře nezávadnost a klid. No a posledním nákupním vzorcem z těch 5 je moc a úspěch.
Tenhle je konkrétně můj nákupní vzorec a jsou to lidi, kteří chtějí vidět výsledky, potřebují jasný plán a chtějí hodně tu vnější validaci. Ne ani ve smyslu peněz nutně, ale ve smyslu toho, co ty peníze pro ně znamenají. To znamená, jaký vliv můžou mít na ostatní lidi, co můžou tady na té planetě vytvořit, co sem můžou přinést, že můžou tvořit velké věci. A tím pádem samozřejmě chtějí, když něco nakupují, vidět důkazy, čísla a příběhy těch lidí, kteří už to dokázali, chtějí jasnou strukturu, jasný cíl a vůbec jim naopak nevadí tlak na výkon, což například pro sebepřijetí a růst je naopak věc, která tento nákupní vzorec může odpudit. V tuhle chvíli jsme si představili 5 nákupních vzorců. Vy pokud jste se našli v moci a úspěchu, že vás opravdu motivují ty vnější výsledky, rádi si máknete, chcete neustále ten svůj život a ty svoje hodnoty posouvat dál a dál a nic vám není dost, tak napište do komentáře moc a úspěch. A my si teď ukážeme tu sílu nákupních vzorců v praxi, protože já tady mám pro vás přichystané 3 příklady. Jeden je digitální produkt, jeden je služba a jeden je fyzický produkt. A my si na těchto 3 konkrétních specifických produktech ukážeme, jak se dají prodávat všemi 5 způsoby podle toho, jaký nákupní vzorec má vaše komunita. První je digitální produkt, online program Running Club. To znamená, že si stáhnete nějakou aplikaci nebo digitální produkt, kde běháte s těmi ostatními uživateli, sdílíte si výsledky a podobně. Pokud by to byl nákupní vzorec bezpečí a důvěra, pak ten hlavní prodejní argument je tréninkový plán, který vás povede krok za krokem, takže nehrozí zranění a vy víte, že jdete správnou cestou. Takže jasný krok za krokem, bezpečí, transparentnost, vím, co následuje. Pokud by to bylo spojení a komunita, součástí programu je komunita běžců, která vás podpoří a kde nikdy neběžíte sami. Takže ten hlavní prodejní argument, to, jak by vypadala ta reklama, to, jakým způsobem bych to komunikovala, by byla zaměřená právě na tu komunitu. Sebepřijetí a růst. Začínáte tam, kde právě jste a posouváte se svým tempem. Žádný tlak a jen radost z malých pokroků. To znamená, tady já nesoutěžím s těmi ostatními, ale jenom sama se sebou. Nezávadnost a klid, běhání jako přirozený a zdravý způsob, jak posílit tělo i mysl, bez drahých strojů anebo chemických doplňků. To znamená přirozený způsob, který je v souladu s naším zdravím a s naší planetou, jak se rozvíjet a jak posílit svoje zdraví a svoji kondici. No a poslední, moc a úspěch, profesionálně sestavený plán, který vám garantuje jasné výsledky od 0 kilometrů k prvnímu závodu. To znamená, pokud já půjdu z pozice moci a úspěchu, potom se pravděpodobně budu připravovat na běžecký závod a budu chtít získat skvělé výsledky. Teď bych od vás ráda slyšela, zda vám to dává smysl. Napište mi do komentáře, jestli po tomhle prvním srovnání vám to dává smysl a já mezi tím budu pokračovat službou, tedy konkrétně kadeřnictví, bezpečí a důvěra. Stylista, kterému můžete věřit, že vám vlasy nezničí, ale udělá účes přesně podle vašich představ. Čili tam je pro mě důležité to ujištění, že ten člověk ví, co dělá. Spojení a komunita. Kadeřnictví, kde se cítíte jako mezi přáteli, rozumíme vám a víme, že nejste jen další zákazník v řadě, že nejste číslo. Sebepřijetí a růst. Účest, díky kterému se cítíte sami sebou a sebevědoměji. Žádná přetvářka, jen vaše lepší verze. To znamená, z pozice sebepřijetí a růstu já nechci vypadat jako někdo jiný. Já chci, aby ten kadeřník byl schopen vytvořit účest na míru mé osobnosti a mému charisma. Nezávadnost a klid. Používáme přírodní barvy a produkty, které neškodí vašemu zdraví ani životnímu prostředí. Čili pokud tam půjdu z pozice nezávadnosti a klidu, bude mě zajímat složení těch produktů. Moc a úspěch, profesionální styling, se kterým budete vypadat jako z magazínu a získáte obdiv okolí. Takže zase tady mi jde o to, jak to bude vypadat na konci a jak to přispěje tomu mému statusu. Opět mi napište, zda to dává smysl. A my se podíváme teď na poslední srovnání fyzický produkt. Vzala jsem opravdu úplně jednoduché produkty, abyste viděli, že se to dá aplikovat na jakýkoliv produkt. Samozřejmě některé typy produktů přirozeně inklinují k některým nákupním vzorcům, některé jsou pro ten produkt vhodnější, některé méně vhodné, ale tady vidíte úplně jednoduchý příklad. Batoh. Bezpečí a důvěra. Batoh, který chrání vaše věci.
bezpečné kapsy, odolný materiál, spolehlivý na každou cestu. Takže zase jde mi o ten pocit bezpečí. Spojení a komunita. Batoh, který nosí vaše parta. Když ho máte, víte, že patříte k ostatním dobrodruhům. Batoh, který spojuje. Sebepřijetí a růst. Batoh, který vás doprovází na cestě. Malý krok po malém kroku, ať už jdete do školy, do práce, anebo na hory. Nezávadnost a klid, vyrobený z recyklovaných materiálů, šetrný k vám, ale i k planetě. No a nakonec moc a úspěch, prémiový batoh, který ukazuje, že máte styl, ale i výkon, design a funkce, co vás odliší od ostatních. A tady vidíme, teď když jsme si ukázali ty 3 ukázky, vidíme, že každý ten styl té propagace, i když se jedná o ten jeden a ten stejný produkt, může být diametrálně odlišná a bude cílit na jiný segment. Ta největší chyba, kterou já osobně vidím, tvůrce dělat je ta, že se snaží od všeho udělat něco. A pak je z toho myšmaš, který nezaujme v podstatě nikoho. Takže ten problém, který možná v tuhle chvíli někdo z vás má, není o vašem produktu. Není to o vašem oboru, není to ani o tom, že by vás algoritmus neměl rád. Možná je to o tom, že nevíte, jak zacílit na ty lidi, jak jim ukázat, že ten produkt je právě pro vás. Tady mám příběh konkrétní klientky, se kterou jsem toto řešila, konkrétně nákupní vzorce. Ona mi sdílela tady v e-mailu z konce roku 2023, když jsme zahájili spolupráci, že už nechce řešit jenom hubnutí. Ona byla výživová koučka v té době a věděla, že hubnutí je komplexní záležitost a že už nechce cílit jenom na ty ženy, které chtějí zhubnout špek na břiše, ale že chce to pojmout více komplexněji. Že se chce zabývat i stresovými hormony, že chce řešit to komplexní zdraví a nejenom to, jestli ta žena má o 5 kilo víc anebo míň. Ve chvíli, kdy jsme přetočili ten nákupní vzorec a začali jsme se orientovat na ten, který tohle vnímá jako tu skutečnou hodnotu, za kterou je ochoten zaplatit, tak se stalo tohle. V létě 2025 mi sdílela tenhle screenshot z Fapy. Tady vidíte objednáno za téměř 2 300 000 korun za ten daný rok. Do léta. To znamená za nějakých 7 měsíců roku 2025. A píše, tedy tvoje know-how je k nezaplacení, je to úžasný v tom, že člověk získá know-how, nemusí se pořád držet za ručičku. Baví mě to začátek července a mám překročeno k registraci DPH, takže dokonce ještě začátek července. Takže za 6 měsíců. Za dovolenou mám vyděláno 250 000 v okurkové sezóně a včera jsem naplánovala zářivou milionovou kampaň, tak jsem zvědavá. Takže možná nemusíte měnit to, co děláte. Možná stačí změnit jenom ten způsob, kterým to prezentujete. Dává to smysl? Napište mi do komentáře a my se teď postupně posuneme do modulu číslo 3, do pilíře číslo 3. Všechny ty pilíře dohromady tvoří základní principy nákupní psychologie, které když aplikujete, zvednou se vám prodeje. A já ten pilíř číslo 3 začnu opět otázkou. Zajímalo by mě, když teď, v tuhle chvíli, budete chtít zhubnout a v minulosti byste zkoušeli sacharidové vlny, které vám nefungovaly a naopak vám to přineslo jojo efekt, že jste následně ještě měli o 10 kilo více. Zkuste se vžít do situace takového klienta. Kdyby vám někdo v tuhle chvíli nabízel řešení, které je primárně založené na sacharidových vlnách, to znamená nabízel by vám coaching, výživové poradenství a tvrdil vám, že sacharidové vlny jsou to řešení, které potřebujete, chtěli byste to anebo ne? Napište mi do komentáře. Chtěli byste nakoupit řešení, které vám v minulosti nefungovalo? Pravděpodobně ne. A je to logické, protože pokud nám něco nefungovalo, ztrácíme v to důvěru, ta důvěra je stěžejní a my v tom nechceme pokračovat. A co většině lidí, podnikatelů na sociálních sítích chybí, je takzvané unikátní řešení. Unikátní řešení je vlastně způsob, jakým vy ukážete tomu klientovi, že máte pro něj řešení toho problému, které on ještě nezvážil a neskusil. Což dnes je poměrně složité, protože když se podíváte na to, kolik ten váš klient má možností, jak ten svůj problém vyřešit,
kolik máte konkurentů na sociálních sítích, tak je toho pravděpodobně docela dost. Jenomže z mojí zkušenosti ty lidi říkají úplně to stejné, jako přes kopírák. A spoléhat se jenom na vaší osobnost a charisma není úplně vždy ta správná strategie. Jak poznáte, že nemáte unikátní řešení, jeden z těch ukazatelů může být ten, že poměrně těm vašim klientům trvá dlouho, než se rozhoupou. Sledují vás roky, měsíce, ale nenakupují v takovém objemu, v jakém vy byste si představovali. Často vám píšou zprávy, že se to ještě promyslí, anebo že uvidí, že se musí s někým poradit a že ještě neví a že se vám ozvou a nakonec se neozvou. Naopak, když to unikátní řešení máte, tak víte, že ti lidé od vás nakoupí. Oni vám totiž píšou ještě předtím, než začnete prodávat. Cítíte zvídavost a zvědavost v těch jejich zprávách, kdy už to můžu mít, kdy to můžu vidět, kdy to můžu vyzkoušet, už to chci. Protože budete prezentovat to řešení jejich problémů jinak, než jak jsou zvyklí. Budete první, kdo ho jinak pojmenoval. A teď si říkáte, Terko, to dává smysl. Potřebuji nějaký unikátní řešení, nějakou unikátní metodu, ale co to znamená v praxi? A v praxi to znamená toto. Když se podíváme na historii unikátních řešení, tak když jsem hledala ten příklad, který vám budu prezentovat, tak tenhle je jeden z těch nejlepších. P90X a Muscle Confusion. Tohle je společnost, která v těch prvotních letech 2000-2005 tvořila DVD se cvičením, s domácím cvičením. Dejte mi vidět, jestli jste to někdo cvičil, já určitě jo, pamatuju si na to dost dobře, lidi nechodili do fitness center, nechodili na skupinové lekce, ale většina z nás cvičila doma na podložce. A ten trh v tu chvíli, kdy oni tohle přiváděli na trh, tak už byl poměrně nasycený. Těch DVDček bylo velká spousta a oni v podstatě nevěděli, jak tomu trhu konkurovat, jak tam vystoupit z řady, jak ukázat těm lidem, že dělají něco jinak, něco malinko lépe a jak jim to odprezentovat tak, aby pochopili, v čem jsou jiní a proč to dělají lépe. No a oni nezměnili ten způsob, jak pracují, ale oni pojmenovali ten způsob, kterým sestavovali ty tréninky, muscle confusion. Vysvětlili v podstatě těm svým potenciálním zákazníkům, že proto, aby měli co nejrychlejší progres, aby jim rostly svaly, tak nesmí mít tu stejnou rutinu neustále dokola. To znamená, že pokud cvičí ty stejné rutiny neustále dokola, stejný počet opakování, stejná série cviků, tak tohle může být ten důvod, proč nemají progres, proč nezvednou víc, proč se jim svaly netvarují, proč nehubnou a podobně. A nazvali tuhle metodu, jakou oni se skládali ten tréninkový plán, tak aby tam chodily ty impulzy do těch svalů a tím pádem, aby měli co nejrychlejší progres, muscle confusion, zmatení svalů. Ve chvíli, kdy ten sval začal dostávat impulzy, které byly odlišné, tak ten progres se zrychlil. A oni tohle dělali i v minulosti, ale nedokázali to těm lidem jednoduše vysvětlit. A ve chvíli, kdy to pojmenovali tou metodou muscle confusion a vysvětlili jim, v čem je ten jejich program cvičící unikátní, to znamená přesně v téhleté metodě poskládání těch tréninků specificky, aby ten sval dostával nové podněty, tak v tu chvíli se všechno změnilo. A oni v roce 2005 až 2010 prodali přes 4,2 milionů kopií. Najednou ta cílovka měla pocit, že je to něco úplně jiného, než se prezentoval zbytek toho trhu. A jenom abychom si rozuměli, nejde o to, že vy nějakým způsobem pojmenujete to, co děláte. Vy už pravděpodobně máte unikátní řešení vašeho problému. Takže nejde jenom o tu nálepku toho jména. Musíte mít samozřejmě i tu metodu, která je mírně odlišná od toho, co dělá vaše konkurence a umět to adekvátně vysvětlit. Nejde tedy jen o chytlavý název, ale je to ten unikátní způsob, jakým vy řešíte ty věci jinak, než ta konkurence a jinak, než to ta vaše cílovka už zná. A teď si říkáte, Terko, jak na to? Pokud si chcete vytvořit vaše unikátní řešení, musíte si položit některé z těchto otázek. Co dělám jinak než ostatní v mém oboru?
Jaký problém řeším svým zákazníkům nejrychleji nebo nejjednodušeji? Jaké principy anebo hodnoty se v mojí práci neustále opakují? A co mi klienti říkají, že je u mě, u nás jiné, než u ostatních? Ve chvíli, kdy si odpovíte na tyhle otázky, tak začnete skládat střípky skládačky dohromady a zjistíte, že opravdu už něco jinak děláte a že když to pojmenujete, tak najednou to bude viditelné i pro ty vaše potenciální klienty. Máme v prodejní akademii spoustu klientů, kteří už si svůj model, svoje unikátní řešení vytvořili a mají skvělé výsledky. Můj příklad je příklad s nákupními vzorci. Nákupní vzorce není něco, co já bych sama vymyslela. Je to samozřejmě podložené psychologicky a v psychoterapii se to používá už dlouhá desetiletí. To ale, že já jsem je zakomponovala do marketingu a začala jsem s nima pracovat a ukazovat lidem, jak my jako lidi nakupujeme na základě podvědomých vzorců, je něco unikátního. A proto se nám podařilo vygenerovat ty výsledky, které jsme vygenerovali. Například minulý rok jsme měli kampaň, kde jsme měli specifický produkt na nákupní vzorce a podařilo se nám vygenerovat obrat přes 3,5 milionu korun. To by bez nákupních vzorců s metodami, které prezentují všichni marketéři na trhu, nebylo možné. Prodejní akademie, naše značka, a já samotná se odlišuju právě tím, že mluvím o nákupní psychologii, protože mě to vždycky bavilo. Mě vždycky bavilo mluvit o tom, co je tady. A nejenom o levných taktikách, nejenom o tom, co si napíšu na prodejní stránku, ale o tom, proč to tam napíšu. A proč lidi nakupují věci, které nepotřebují. Proč lidi nakupují od jiných lidí, kteří mají i dražší produkt a nekupují ty kvalitní značky, které stojí polovinu. To mě vždycky zajímalo. A zajímalo mě, jaká psychologie je zatím. Protože jsem to pochopila a dokázala to aplikovat na svůj biznis a pojmenovat a vysvětlit to těm lidem jednoduše, tak to změnilo úplně celou hru. Paráda. Dejte mi vidět, co vy a pilíř číslo 3. Blížíme se do finále. Určitě ještě neodcházejte, zůstaňte tady se mnou, protože pilíř číslo 4 stojí za to. Pilíř číslo 4 je o nákupně rozhodovacím procesu. Opět začnu jednoduchou otázkou. Ženy, které tady jsou, nechali byste se požádat o ruku na prvním rande? To znamená, řekli byste na žádost o ruku na prvním rande ano? Pravděpodobně ne. Muži, kteří jsou tady na webináři, požádali byste o ruku na prvním rande? Pravděpodobně opět ne. Proč? Protože je to bizarní. Říkáte si, že je to vlastně úplně nesmyslný. Proč byste to dělali? Ale přesně takhle to může paradoxně vypadat, když nerespektujete nákupně rozhodovací proces z pohledu nákupní psychologie, protože prodej jako takový není tečka, není to bod. Ten klient tam neskočí zvenku rovnou do toho, aby nakoupil. Ten klient musí projít určitými fázemi proto, aby se rozhodl vám důvěřovat a nakoupil od vás. A vy když víte, jaké ty procesy to jsou, jaké ty fáze to jsou, kterými on potřebuje projít a dokážete mu naservírovat na každou z těch fází adekvátní obsah na sociálních sítích nebo i e-maily nebo i reklamy podle toho, kde prodáváte, tak ho posouváte krásně z jedné fáze do druhé, až od vás nakoupí. Pokud k tomu budete přistupovat jako k jednomu bodu, jako k tečce, tak děláte takzvané nabízení. To znamená, že ukazujete těm lidem, že máte slevu a že máte produkt a že můžou jít nakoupit, ale není tam žádná argumentace. A to je další jeden ze zásadních důvodů, proč většina podnikatelů neprodává. Jak poznáte, že s tím máte problém, sledující vám nereagují, ta vaše komunita vám nereaguje na výzvy k prodeji. Je úplně jedno, jestli to pošlete e-mailem, jestli to sdílíte v příspěvku, cokoliv uděláte, zapnete reklamu, není tam velká reakce, nejsou tam velké objednávky. A to proto, že když se podíváme na statistiky, tak v tuhle aktuální chvíli jsou připraveni od vás nakoupit pouze a maximálně 3% lidí. 3% lidí jsou od vás připraveni nakoupit v tento daný moment. To je hodně málo, říkáte si. Ano, to je hodně málo. Takže co s tím? Ve skutečnosti to vypadá takto. 30% lidí
ví, že nejsou zainteresovaní do vašeho produktu. Možná nenakoupí nikdy. A je to tak v pořádku. 30% lidí, kteří jsou ve vaší komunitě, si zatím myslí, že nenakoupí. Pokud budete vědět, jak s nimi pracovat, tak je dokážete přesvědčit o opaku. To je to, jak jsem říkala, že většina klientů ještě ani neví, že jsou těmi vašimi klienty. 30% zatím nepřemýšlí o tom, že by u vás aktivně nakupovali v tuhle chvíli. 7% je otevřených tomu nakoupit, když budete vědět opět, co jim říct. No a jenom 3% maximálně jsou připraveni nakoupit v tuhle chvíli. To znamená, že pokud nebudete respektovat ten nákupně rozhodovací proces, tak pravděpodobně nakoupí maximálně 3%. A to je za mě zbytečný, protože ten proces není nějak složitý. Když pochopíte tyho základní fáze, my si je ukážeme jednoduše, nakolik mi to dnešní čas samozřejmě dovolí dnešního webináře. A vy, když pochopíte ty rozdíly mezi nimi, tak pochopíte, že možná v tuhle chvíli děláte jenom jednu fázi a proto se ti vaši klienti neposouvají dál. A ještě předtím, než vám ukážu ty jednotlivé fáze, tak bych vám chtěla to ukázat na úplně jednoduchém příkladu. Většina lidí si myslí, že dělají nákupní rozhodnutí z pohledu potřeby. To znamená, pořídila jsem si paní na úklid, protože jsem se potřebovala koncentrovat na práci. Abych mohla více pracovat, abych nemusela uklízet, pořídila jsem si paní na úklid. To dává smysl, logická mysl. Jenomže ve skutečnosti, když se podíváme na to, co všechno tomu předchází, tak zjistíme, že je to trochu jinak. První fáze, kde celý tenhle problém začíná, je totiž fáze nevědomí. To je fáze, ve které vy ještě ani nevíte, že máte problém, jako ti potenciální klienti. To znamená, že já mám doma nepořádek a něco mě ruší. Já nevím, že ten problém je ten nepořádek. Já vím jenom, že se doma necítím úplně dobře. Že mi není dobře v tom prostředí, ve kterém jsem. A možná mám pocit, že jsem nemocná, že jsem vystresovaná, že jsem unavená. A ještě nechápu, že ten hlavní problém, který okolo sebe mám, může být to, že nemám uklizeno tak, abych se mohla soustředit. Fáze číslo 2 je fáze uvědomění si toho problému. To znamená, mně brzy dojde, že aha, tak ono to je tímhle. Mně to vadí. Mně vadí, že je tady nepořádek. Zajímavý. Fáze číslo 3 je zvažování možností, to znamená, dobře, mám tady nepořádek. Teď mám XY možností, jak tuhle situaci konkrétní můžu vyřešit. Mám to udělat sama? Mám se hecnout a říct si, hele, Terko, to dáš a půjdu to uklidit? Jedna možnost. Druhá možnost je, že možná si potřebuji upravit hranice a říct partnerovi doma, že bych potřebovala pomoct. Takže řešení je nějaké koučování. Možná je to o tom, že si potřebuji koupit robotický vysavač, aby to udělal za nás oba. A nebo to budu outsourcovat a pořídím si paní na úklid. Tady už vidíte, kolik těch možností máme. A teprve až fáze číslo 4 je porovnávání řešení. To znamená, že ve chvíli, kdy já si vyberu jedno z těch řešení, například si pořídit paní na úklid, tak pak se rozhoduju, jaký nákupní vzorec je můj primární. Bude mě zajímat to, jestli paní na úklid používá ekologické čističe, anebo to, že se jí dá věřit a doma mi nic nevezme. Co to bude? Co je pro mě primární? Většina podnikatelů se zaměřuje v marketingu na fázi číslo 4. To znamená, pořád do kolečka mluví k lidem, kteří už ví, že ten jejich produkt potřebují a už jenom porovnávají řešení. To jsou ale ty 3%. To znamená, že zanedbáte všechny tyhle předchozí fáze a přijdete u většinu svého publika. No a my to v prodejní akademii děláme tak, že opravdu víme, co, kdy, v jaké fázi toho nákupně rozhodovacího procesu přispívat. V tuhle chvíli vám ukážu všechny fáze nákupně rozhodovacího procesu, ukážu vám příspěvky, které jsou relevantní pro tu danou fázi a ukážeme si to ve srovnání s členy prodejní akademie, kteří už na základě toho tvoří. První fáze, nepřekvapivě, je fáze identifikace. To je fáze pro ty lidi, kteří ještě ani neví, že mají nějaký problém. Fáze nevědomí. V tuhle chvíli se podíváme na příspěvek jedné z našich klientek, členek prodejní akademie. Ukážeme si, jak může takový příspěvek vypadat.
Úplně jednoduchý příspěvek. Co je ale důležité a na co bych chtěla upozornit je, že vy tam vidíte ty konkrétní symptomy, se kterými se ten váš potenciální klient může stotožnit. To znamená, jak poznám, že potřebuju nebo chci váš produkt. Jak to poznám já, sama u sebe, na bázi běžného dne. Tahle klientka to propsala do příspěvku a tady vidíte, ty reakce nejsou náhoda. To, že se s tím stotožní ten klient, že vůbec pochopí, že může být vaším ideálním klientem, je samozřejmě to, co se musí stát úplně na začátku. Protože pokud on to neví, pak o vaše řešení nebude stát. A to je škoda. Druhá fáze je fáze zájmu. Ve chvíli, kdy vím, že jsem ten váš klient, můžu být, tak mě začíná zajímat to, co vlastně děláte, jestli to dává smysl, jestli to může být něco pro mě. A my si opět ukážeme příklad příspěvku klientky, která se toho ujala skvěle. Tady vidíte 16 000 lajků, 1,2 tisíc komentářů, 7 000 uložení. Vymlouváš se večer? Celý den jedeš na plný obrátky. Práce, domácnost, rodina, povinnosti, milion úkolů, který za tebe nikdo neudělá. A pak přijde večer. Konečně si sedneš a nikdo po tobě po celém dni nic nechce. Ale pak přijde partner. Posměje se na tebe, pohladí tě, ale v tobě se spuští panika, protože víš, co chce, ale ty na to nemáš kapacitu. A najednou to přichází. Výčitky. Měla bych to chtít, měla bych být víc spontánní, měla bych chtít tu blízkost. Ale víš co, tohle není o tom, že už ho nemiluješ. Tohle není o tom, že je s tebou něco špatně. Tvoje tělo není rozbitý, akorát jede na stresových hormonech. A víš, co dělá tělo, který celý den bojuje o přežití a jede na stresových hormonech, vypere všechny další potřeby. Proto ti v hlavě neprobíhá, dneska bych se fakt ráda pomazlila, ale probíhá ti tam hlavně, ať po mně nikdo nic nechce. Takže ne. Doufám, že jste viděli i tu precizní pojmenování unikátního řešení. A tady jde o to, že my vlastně ty symptomy, které jsme pojmenovali v té identifikační fázi, to, co se tomu klientovi děje, uvádíme do kontextu. Čili odpovídáme mu na otázku, co to konkrétně znamená, čím to vlastně může být, stejně tak, jako jsme se bavili o tom, že dost možná to, proč neprodáváte tak, jak si představujete, tím, že neznáte ty základní principy nákupní psychologie, tak úplně stejné je to i s řešením toho vašeho produktu. A pokud tohle zvládneme, to tomu klientovi odkomunikovat, a je to unikátní řešení, to, co on ještě neskusil a nevnímá to, že to je to ultimátní řešení, které na ní skáče odevšať, tak najednou se mu rozsvítí červená kontrolka a začne ho to zajímat ještě víc. Jsme ve fázi číslo 3 a ve fázi důvěry. Někteří z vás, kteří jste na tomto webináři, jste právě v téhle fázi, protože vás to zajímá, teď si říkáte, Terko, teď se ukaž. Ukaž se, jestli mi to bude dávat smysl, jestli mi to zapadne do toho konceptu, jestli to, co budeš říkat, mi bude navazovat na to, čemu já věřím. A tomu se říká fáze důvěry, kde vy demonstrujete svoji expertízu, ukážete, že těm věcem, o kterých mluvíte, skutečně i rozumíte. Tady je příspěvek opět jedné z našich klientek v prodejní akademii, je to finanční poradkyně, zase úplně jednoduchý reel s trendovou hudbou. Nechcete čekat do 65, tady je návod, jak odejít do důchodu dřív. A má tam konkrétní návod, čímž demonstruje tu svoji expertízu a vidíte, že z tohoto jednoho příspěvku přišlo 782 followerů. 782 sledujících z dnešního příspěvku, což rozhodně není standard, ne aktuálně v té organizaci, ve které fungujeme. Takže pokud dáte těm lidem a ukážete jim, že umíte to, co říkáte, tak vám budou důvěřovat. Vím, že spousta tvůrců se bojí sdílet know-how. Ta chyba není to, že sdílíte know-how. Ta chyba je to, že jediné, co děláte, je sdílíte know-how. A ty vaši potenciální klienti nemají kontext. Neví, co bylo před a neví, co bylo po. A proto jsou v té fázi procesu zaseknutí přesně uprostřed. Pokud se podíváme na to, jak to může fungovat u fyzických produktů, tak jsem tady vybrala segment fyzických produktů u podnikatelky, která vyvinula speciální patent na podpatky u bot, který se dá odendat a dá se z té boty udělat flexibilní plochá podrážka, což samozřejmě zkoušelo před ní spousta tvůrců, ale žádný z nich neudělal ten mechanismus tak funkční a my si ukážeme, jak takový typ obsahu může být zasazen právě do fáze důvěry.
Footwear is convertible high heels. That just makes sense. All of our heel kits are universal. So a heel that you're wearing on your right shoe, let's say you throw it into your purse and dig it back out later. Yeah, you don't need to stick it back on the right. It can go on the left. It doesn't matter. All of our heels have 3 different locking mechanisms to make sure they never come out accidentally. They have a bump lock, a twisting sandwich lock, and a button lock. So you always know you're secure. All of our heels are interchangeable. So if you don't want to be wearing a stiletto, no problem. Go ahead and swap on a block. Takže tady vidíte, že ona vysvětluje to, jak se to používá, vysvětluje, že ty jednotlivé podpatky se dají kombinovat i mezi modely. Kdyby tohle udělala na začátku, kdyby tohle představovala někomu, kdo vůbec neví, proč to dělá, jak se to dá použít, že je to skvělé například ve fázi, kdy jdete na ples a nechcete si brát separátní pár bot do auta, abyste se mohli přezout ve chvíli, kdy chcete jít na parket a tancovat, tak to ty lidi, tady v tomhle případě ženy, nebude zajímat. Zajímá to až ženy ve chvíli, kdy se začnou zajímat o to, jak to vlastně celé funguje. Takže pro demonstraci skvělý příklad. Předposlední fáze nákupně rozhodovacího procesu je fáze autority. V téhle fázi byste vy jako tvůrci měli ukázat, proč by ti vaši potenciální klienti měli nakoupit právě od vás. A chci tím říct, že ten přístup k tomu, jakým způsobem tvoříte ten obsah na sociálních sítích, musí tam být výsledky, vaše konkrétní výsledky vašich klientů, musíte ukázat vaše názory, myšlenky, co děláte jinak než vaše konkurence, jaké hodnoty má vaše značka a tady opět klientka z prodejní akademie, ukážeme si příklad. Takže tady vidíte, že Darina prezentovala příspěvek, když je slavící pátek DigiSchool a ty čekáš, až ti klienti napíšou, jaké mají výsledky. Takže prezentovala, že to know-how, které ona sdílí v tom kurzu, funguje na ty klienty, a které ona vlastně tam má v tom kurzu, že je schopná předat to know-how i třetí straně, což je samozřejmě pro tu cílovku nesmírně validní a zvedá tu autoritu toho tvůrce na maximum. No a poslední fáze nákupně rozhodovacího procesu je fáze námitek. Námitky budou mít vaši potenciální klienti vždycky. A na základě nákupních vzorců. Často to jsou námitky, které vám nikdy neřeknou nahlas. Nikdo vám nikdy neřekne nahlas, hleď, víš co, já od tebe raději nenakoupím, protože je mi sympatičtější konkurence, protože u tebe vlastně nevím, jestli to bude fungovat. To vám pravděpodobně nikdy nikdo přímo nenapíše. Často vám budou psát, že nemají peníze, že nemají čas nebo že si to rozmyslí. Ty skutečné pochyby je ale to, co byste měli ve svém obsahu rozhodně znázornit. A my si ukážeme teď, jak to může vypadat. Terko, řídila jsem se tvými radami a funguje to. Nemám čas, nemám zboží, mám vyprodáno, neužiju si léto, prostě nestíhám. To je ale skvělý, ne? Zdá se to jako sen, ale není. Může být už do několika týdnů nebo měsíců v rámci prodejní akademie. Takže opět jednoduchá scénka, která ukazuje, že to, co říkáme, tak funguje a je to i vlastně fáze toho FOMA, kdy je to last call k tomu, aby se ti studenti do prodejní akademie přidali. Takže samozřejmě nějaká další alternativa by mohlo být odpovídání na nejčastější otázky typu, kolik v prodejní akademii je lidí, jestli tam jsou lidi, kteří mají i fyzické produkty, i služby, digitální produkty, jak to probíhá, co se stane, když zaplatím a všechny tyhle ty věci, na které si odpovídáme běžně a ty otázky, které ta naše cílovka má těsně předtím, než se rozhodne nakoupit. A na ty je vždycky potřeba odpovědět. Sociální sítě totiž nejsou Google vyhledávač. Ve chvíli, kdy váš klient ví, že něco potřebuje, ví, že chce něco dělat, tak to zkrátka není tak, že půjde na Google a bude vás vyhledávat a porovnávat reference. Ten jeho nákupní proces začne ještě mnohem dříve. A ve chvíli, kdy vy se ho naučíte zaháčkovat na začátku, tak ta pravděpodobnost, že vám odejde ke konkurenci, je mnohonásobně menší. No a jak to vypadá, když se naučíte prodávat třeba takhle? Downsell 22 kusů po 1490 korun, 280 lidí na čekačce, 60 objednávek. Ahoj, tedy můj výdělek za 30 dní 420 000 doposud nejvyšší. Takže ty výsledky opravdu budou, pokud se naučíte, co, kdy, v jaké fázi je, co, kdy následuje a jak to dělat. No a ještě moje poslední taková osobní zkušenost ve chvíli, kdy jsem
neuměla prodávat a měla jsem svůj úplně první kampaň, kde jsem měla poměrně i dost lidí na to, že jsem investovala do facebookové reklamy vlastně úplně minimum, tak byla ta, že jsem na konci měla prodané 2 kurzy. A to právě proto, že jsem vůbec ten prodejní proces neznala. A já jsem si říkala, co je špatně. Ti sledující byli na webináři, dostali tam hodnotu, já jsem mluvila o tom svém produktu, já jsem jim vlastně řekla všechno, co vím a oni stejně nekoupili. A nechápala jsem ještě v tu chvíli, že proto, aby ti klienti nekoupili, tak to není jenom o tom, aby dostali hodnotu, ale abych je provedla celým tím nákupním procesem, který má určitá pravidla. No a jak to vypadá ve chvíli, kdy vy si to do toho kontextu zařadíte a děláte to správně, jako například u naší studentky Sáry, která se věnuje letní pohodlné dovolené, vytváří itineráře a letenky právě pro příznivce cestování. Sára je členkou prodejní akademie a zúčastnila se argumentační výzvy, kde se jí podařilo strojnásobit její obrat. Ona, jak sama říká v jednom z našich rozhovorů, tak byla prodejem v podstatě nepolíbená, vůbec nevěděla, co by ten prodejní proces měl obsahovat, jak to zakomponovat do příspěvku. Ve chvíli, kdy se přidala do prodejní akademie, tak jí to začalo dávat smysl, začalo to zapadat do sebe. Ona vstoupila ve chvíli, kdy jsme prováděli argumentační výzvu, kterou stále v prodejní akademii najdete. Pustila se do ní, začala těm lidem vysvětlovat, v čem je ten její produkt jiný, jak ho můžou využít. A najednou se nestačila divit a z toho obratu, který měla předtím, se stal trojnásobek. A teď si možná říkáte, Terko, tohle to zní skvěle, ty 4 pilíře mi dávají smysl, tohle vlastně může být to, co mi v tuhle chvíli unikalo. A co teď s tím? Já jsem se samozřejmě snažila vám předat maximum. Řekla jsem všechno, co jsem v ten daný moment věděla, ale máme tady omezený čas. A proto vím, že vás v tuhle chvíli mohou stále napadat nějaké další dodatečné otázky. Jedna z nich může být ta, jak poznám, že jsem si svoji cílovku vyfiltrovala opravdu správně, že mluvím k těm lidem, ke kterým mluvit mám, že to není třeba příliš úzký segment, anebo stále příliš široký. Co když si vlastně nedokážu sama určit, kdo ta moje ideální cílovka je? Co když je to pro mě příliš složitý, protože jsem na začátku? Nebo jak zjistím, jaký nákupní vzorec má to moje publikum, ti moji sledující? To se jich mám jako zeptat, nebo to mám odhadnout? Do jakých konkrétních příspěvků nebo formátů mám ty vzorce propsat? Když znám ty argumenty, vím, co je ta jejich hlavní motivace, tak jak to bude vypadat v těch příspěvcích, v těch e-mailech, na těch sociálních sítích? Nedokážu si to představit v praxi. Pokud se bavíme o tom unikátním řešení, dává mi to smysl, ale je ta moje nabídka dostatečně unikátní? A jak to udělat tak, aby to působilo jinak než to konkurenční řešení? A když se bavíme o tom nákupně rozhodovacím procesu, tak vím, že je 5 fází, ale to znamená, že ty příspěvky mají být v rámci 1 týdne od pondělí do pátku, nebo to má být frekvenčně jinak, nebo co to vlastně znamená? A co když jsem na LinkedInu, bude to vypadat jinak nebo stejně? Kolik těch příspěvků potřebuji, aby se skutečně začalo prodávat? Takže tohle to jsou otázky, které vás můžou napadat a na které my už dneska ten prostor nebudeme mít dostatečný, protože ten čas tady máme omezený. A vy teď máte 3 možnosti. První možnost je ta, že tenhle webinář pro vás bude další z těch informačních webinářů, ve kterém si nasosáte know-how, nějakým způsobem si to převedete mírně do praxe, budete mít spoustu aha momentů, ale v podstatě se nic zásadního nezmění. Další segment těch lidí, kteří jsou na tomto webináři, budou ty lidi, kteří skutečně půjdou sami na vlastní pěst to zkoušet. Mají pocit, že se dozvěděli něco nového a budou to sami zkoušet. A já vám jenom držím pěsti a přeju vám, aby se vám to povedlo, aby se vám ty prodeje zvýšily co nejrychleji. A pak 3. segment lidí je ten, který si říká, hele, já už to vlastně jako nechci zkoušet sama, já už chci ty relevantní informace, já už jako chci vědět, co dělám přesně. Chci to dělat s někým, kdo to know-how má, chci to dělat s někým, kdo má to know-how ověřené a chci přístup k té platformě, která má všechny tyhle ty informace a ty odpovědi na otázky, které tady vidíte na slajdu. A ta 3. skupina tady se mnou může zůstat, ten zbytek, ten může klidně odejít. Já vám moc děkuju za pozornost na webináři a uvidíme se, doufám, třeba na nějakém příštím webináři.
To řešení pro třetí skupinu je vzdělávací platforma Prodejní akademie, kterou my budujeme od roku 2022. Máme tam aktuálně přes 450 aktivních členů, přes 80 praktických tréninků ve členské sekci a samozřejmě v neposlední řadě taky fenomenální výsledky našich klientů. A neříkám to jen tak, já tady zmíním některé z nich. Matyáš Linda, social media coach, který aplikoval znalosti z Prodejní akademie na jednu ze svých klientek a podařilo se jim získat 1,6 milionu zhlédnutí na Instagramu a 1,5 milionu zhlédnutí na Facebooku, navýšit počet sledujících z 1200 na 4700. Díky tomu klientka jeho nestíhá vyřizovat objednávky. Takže tady vidíte konkrétní výsledky. Další je Káťa, veterinářka a lektorka kurzů, které se díky jedné kampani, právě díky know-how, které našla v Prodejní akademii, podařilo prodat přes 30 kusů kurzu a zároveň zvýšit počet sledujících, aniž by si připadala, že na někoho musí tlačit a musí valit jednu slevu za druhou. Nebo Kristýna Vosiková, což je mentorka obsahového marketingu na sociálních sítích a v Prodejní akademii prakticky od začátku a během toho, co v podstatě vstoupila do Prodejní akademie a během toho, co si ujasnila tu cestu, tak se jí ten obrat 5násobně zvedl. Takže tohle jsou příběhy reálných klientů, kteří v Prodejní akademii jsou a my si teď pojďme říct, o co se konkrétně jedná. Jedná se o roční přístup ke vzdělávací platformě, která vás naučí prodávat přirozeně, autenticky, bez toho, aniž byste museli dělat virální videa, tancovat tanečky, svlékat se anebo investovat 100 000 do facebookové reklamy. Zároveň získáte přístup k 80 plus praktickým tréninkům v aplikaci, která je přístupná jak na mobilu, tak na desktopu, na klasickém počítači. Máte k ní přístup 24/7. A zároveň, ať už prodáváte fyzické produkty, služby nebo digitální produkty, tak tu Prodejní akademii opravdu využijete na maximum. A my se teď pojďme podívat, co všechno v té Prodejní akademii najdete. První je speciální online kurz Cílovka, která nakupuje, což je speciální kurz, který vás provede 5stupňovou filtrací cílovky vašeho konkrétního produktu, vašeho konkrétního oboru, který jsme si zmiňovali v dnešním webináři. Zároveň máte k dispozici AI asistenta Nika, který funguje na platformě ChatGPT, jenom se na něj prokliknete, on má veškeré know-how, vy mu nemusíte nic vysvětlovat, jenom mu řeknete, kdo jste, co děláte, jak to děláte a on vás vlastně provede celou 5stupňovou filtrací, získáte z toho výstupy a zároveň vám navrhne i příspěvky na míru, aby to korespondovalo s tou 5stupňovou filtrací, kterou jste si definovali. Zároveň jako speciální bonus dostanete 60 hotových hooků pro příspěvky, reklamy a stories, které souvisí právě s tou danou cílovkou. Takže na konci jenom tohodle prvního stupně budete mít naprosto jasnou představu o tom, komu prodáváte, jak ten člověk myslí, na co myslí, budete mít jasnou inspiraci k obsahu a zároveň s každým tím kusem obsahu, který dáte ven, se vaše cílovka bude stotožňovat, takže budete mít mnohonásobně větší reakce na vaše příspěvky. Už jenom tohle by za to stálo. My ale pokračujeme dál a pokračujeme růstem na sítích, protože zejména pokud je tady někdo na začátku, tak předtím, než začne strukturovaně prodávat, potřebuje získávat nové sledující. A my to umíme i organicky. Součástí Prodejní akademie je speciální online kurz Social Boost Hub, který má v sobě strategii právě pro získávání organických sledujících, opět podle základních principů nákupní psychologie krok za krokem. Součástí je 21denní implementační plán, což je plán s přehledem den po dni, co máte přispívat, jak to máte přispívat podle nákupních vzorců, tak abyste viděli každý den, co dělat. A taky speciální PDF s konkrétními textacemi příspěvků pro jednotlivé nákupní vzorce, abyste věděli, jak se ty růstové příspěvky odlišují mezi nákupními vzorcemi. No a v neposlední řadě také kvíz na nákupní vzorce, takže pokud jste si kladli otázku, Terko, jak zjistím, jaký ten nákupní vzorec je vhodný pro moji komunitu, součástí tohoto kurzu je kvíz, abyste to zjistili a mohli se okamžitě posunout dál. Takže na konci tohoto druhého modulu základního budete mít sledující, kteří mají ten relevantní nákupní vzorec a kterým potom můžete prodávat.
Tady vidíte, že to funguje, že to opět není něco, co bych si vymýšlela. Tady přes 1000 sledujících z jednoho příspěvku, 132 000 dosahů z Reelu, z něj 141 nových sledujících a stále to roste. Nejen to, ale i další dosahy Reels mám teď někde i 66 000 a 38 000. Oslovené účty z profilu ještě nedávno jsem byla na 35 000.